Tak za mě show Jana Krause se neodmítá, takže jsem řekl jo. Za mě taky, já už jsem tady byl dvakrát jsem si to hrozně užil. Teď to bude po třetí, tak doufám, že si to znova užiju a že to bude zase příjemný večer. Prej nás čeká nějaký překvapení. Tak. Asi na olympiádu. Tak pravděpodobně dost, no. Jestli si ty hosty zve sám, by mě zajímalo, nebo jestli mu je tady tým hledá. A pak když si konečně přijde zapádlovat do Troji, no. Zkusit to na Žiněnku, no, že? Taky, no. Tak myslím, že jsme toho teď jako zažili dost, takže jako určitě tam může přijít nějaká podpásová otázka, kterou člověk nečeká, ale víceméně se spíš těšíme, nebo těším, za mě. Já to mám asi to samý.